Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska vám budu vyprávět o ruském spánkovém experimentu. Ještě předtím, než začnu, vás poprosím o odběr jak tady toho, tak i druhého kanálu na Slovíčko s Nicole a případně o nějaký pěkný komentář. Moc děkuju. Já si myslím, že to je všechno a můžeme jít na to. Začnu asi tím nejdůležitějším. Ruský spánkový experiment je creepypasta, takže pokud jste citlivější, tak se nemusíte bát. S největší pravděpodobností tohle je vymyšlený příběh pro jedno nejmenované internetové fórum. Každopádně tahle creepypasta pojednává o lidech vystavených takovému speciálnímu experimentu v Rusku, ještě teda v Sovětském svazu. Tenhle experiment se týkal toho, že subjektům nebylo povoleno, aby spali a byl vlastně sledován výsledek nebo to, co nedostatek spánku se sledovanými subjekty udělá. Celá akce měla trvat teda přes 30 dní, nakonec ale tenhle experiment trval jenom polovinu předpokládaného času, tedy nějakých 15 dní. No a důvod se dozvíte za chvilku. Ale já se vrátím úplně do začátku. Experiment probíhal někdy kolem roku 1940 s tím, že celá akce byla prováděna ve speciálním vojenském zařízení. Tam se vědci rozhodli sledovat 5 vězňů, které zavřeli do takové speciální plynové komory. A asi se ptáte, na co potřebovali plynovou komoru. Rozhodli se totiž, že subjektům budou do těchto komor posílat takový jako speciální plyn, kterým je udrží vzhůru po dobu právě 30 dní. S tím, že pokud vězni tenhle experiment dokončí, tak budou propuštěni na svobodu. Teda alespoň to jim říkali, aby je motivovali. Tenhle plyn měli vytvořit přímo v Sovětském svazu s tím, že ho původně chtěli používat jak jinak než ve válce, kdyby se mohl hodit vojákům, aby vlastně nemuseli chodit spát a mohli pořád jenom bojovat. No a jasně, že jim tam vpouštili i kyslík, protože tenhle plyn byl toxický v nějaké jako vyšší koncentraci. Což teda mimochodem není úplně vymyšlené, protože víme, že často třeba němečtí vojáci dostávali pervitin a Američani svým vojákům zase dávali amfetaminy, aby se právě mohli jako lépe soustředit a aby je to trošičku v boji popohnalo. Ale zpátky k příběhu. Takže v jednu chvilku experiment samozřejmě začal. Všechno vypadalo v pořádku, vězni se mezi sebou jako normálně bavili a dokonce byli schopni mluvit i na vědce přes takové jako speciální sklo. Vědci samozřejmě do téhle komory spolu se speciálním plynem pouštěli, jak už jsem řekla, dostatek kyslíku, ale byly tam třeba i normálně jako záchody, vězni dostávali sušené jídlo, jakoby nebyl to žádný luxus, ale mohli na tom v té době být asi i o hodně hůř. Vědci byli navíc subjekty schopni pozorovat takovými dalšími malinkými okýnky, aby mohli monitorovat průběh experimentu. Na co se ale v průběhu několika dalších dní přišlo, bylo to, že vlastně čím déle zůstávali všichni vzhůru, tak tím víc se jejich diskuze otáčely na tu negativní stranu. Prostě projevovali známky paranoji, začali šeptat do mikrofonů a sami si mezi sebou začali prostě čím dál tím častěji povídat o různých traumatických událostech ze svého života. Zhruba pátý den už byly teda subjekty obklopené víceméně jenom negativními myšlenkami a pomalu ale jistě přestávali mluvit jeden s druhým. Když uběhlo prvních 9 dní, jeden z vězňů začal nekontrolovatelně křičet a tohle vydržel dělat hodiny v kuse. K tomu ještě běhal z jedné strany komory na druhou, pořád a pořád dokola. Co bylo nejdivnější, byl fakt, že tohle jeho chování vlastně nijak neznervózňovalo ostatní vězně, kteří tam s ním byli zavření. Muž dál křičel a křičel a křičel vlastně tak dlouho, dokud si nepoškodil hlasivky. Za chvíli začal křičet i druhý muž.
V tuhle chvíli ostatní vězni nechtěli, aby vlastně vědci sledovali, co se děje, a tak vytrhali stránky ze svých knížek a pomocí svých výkalů je přilepili na ty okýnka, díky kterým vlastně vědci celý experiment mohli sledovat. Najednou všechno stichlo, bez toho, aniž by vyšetřovatelé věděli, co se vlastně děje. Dokonce už ani nikdo nešeptal do mikrofonů, což teda bylo po tolika dnech neustálého šepotu prostě hodně divné. Takhle tichých zůstalo několik dalších dní, no a tak vědce napadlo, že třeba, já nevím, přestali jít mikrofony. Zjistili ale, že elektronika funguje úplně v pořádku. Dokonce byli schopni sledovat úbytek kyslíku v komorách, aby vlastně věděli, kolik ho mají vpustit dovnitř. No a podle toho úbytku přišli na to, že vlastně všichni vězni musí dál žít. Každopádně to bylo prostě divný, že jo? Protože jak může 5 lidí nějakým způsobem normálně fungovat a přitom nevydat žádný zvuk? No a tak se vědci rozhodli, že prostě bude nejlepší celý experiment předčasně ukončit a uzavřenou komoru nechat otevřít. Nejprve to vězňům oznámili interkomem s tím, že prostě doufali, že to vyvolá nějakou jejich reakci, po které tak strašně toužili. No a tak řekli, odstupte ode dveří, otevřeme komoru a udělíme milost jednomu z vás, který bude moct prostě i hned odejít. V tom prý ale uslyšeli jenom jeden klidný hlas, který jim do mikrofonu řekl, my už ale nechceme být volní. No a tak jasně, že se vědci rozhodli, že se prostě určitě něco zvrtlo a že tedy bude doopravdy nejlepší komoru 15. den otevřít. Jasně, že první museli odsát ten speciální plyn. To taky udělali a nechali v komoře jen čistý kyslík. No a k udivení všech, po tomhle vědci začali slyšet z mikrofonů zhruba 3 hlasy, které je prosili, aby vpustili do komory ten plyn znovu. Každopádně samozřejmě vězně neposlechli, protože měli podezření, že se prostě celý tenhle experiment jakoby vymkl kontrole. No a tak vešli do komory. Tam zjistili, že naživu jsou už jen 4 z 5 vězňů a ti, kteří přežili, sami sebe zmrzačili. Všude po zemi prý byla krev a voda. Každopádně, jak říkám, jeden vězeň byl nalezený mrtvý a ostatní 4 prostě i nadále odmítali opustit tu speciální komoru s tím, že prostě chtějí v experimentu dál pokračovat i přes ta hrozná zranění, která si vlastně sami přivodili. Křičeli jak vězni, tak i zděšení vojáci, kteří opravdu nečekali, že v komorách najdou tak hrozný pohled, jak ji našli. Komory byly samozřejmě řádně prohledané a zjistilo se, že od 5. dne se vlastně žádný ze subjektů skoro vůbec nedotkl jídla. Takhle, tahle creepypasta je o hodně detailnější, co se týká toho, co vlastně vědci vevnitř našli. To já vám tady teda dneska popisovat nebudu, protože je to až moc detailní a myslím si, že citlivějším jedincům a mladistvím by to nemuselo být úplně příjemné, nebo dokonce nevhodné k jejich věku. Každopádně tahle creepypasta je veřejně dostupná, a tak pokud vás to zajímá, tak se na ní určitě podívejte. Ale teď zpátky k příběhu. Vojákům byl pohled na vězně a na to, co po nich v komoře zbylo, prostě tak nepříjemný, že se spoustu z nich odmítalo do komory vrátit. Vězni samotní mimochodem křičeli, aby byli dál zanechaní v komoře a požadovali, aby jim byl zpátky puštěný plyn. Dokonce v jednu chvíli začali být vězni tak agresivní, že zabili jednoho vojáka a několika dalším ublížili. V tuhle chvíli jeden ze zbývajících 4 subjektů byl prostě tak vystresovaný, že bude muset opustit komoru, že sám sobě ublížil a na místě vykrvácel. I tak se teda podařilo zbylé 3 vězně v jednu chvilku jako dostat z komory násilím ven a samozřejmě se je snažili vědci nějakým způsobem prohlédnout. Přišli na to, že tihle vězni vykazují nezvykle velkou sílu a nereagují ani na sedativa, ani na další typy drog. Když se vědci vězňů ptali na to, proč se vlastně chovali při opouštění komory tak, jak se chovali, tak vězni odpověděli prý jenom potřebuju zůstat naživu. Co dalšího nikdo nechápal, byl fakt, jak to, že pořád vězni vlastně žijí, i když si skoro všichni tak strašně ublížili. No a jasně, že se zkoumalo, proč ten první umřel.
Podle všeho prostě umřel, když usnul, a proto se vlastně všichni bránili a nechtěli, aby jim tam třeba přestali pouštět ten plyn, protože prostě nechtěli umřít. Vědci se tedy rozhodli, že přeživší vyléčí z těch poranění, která si způsobili v experimentu. No a že s tím ale dál budou pokračovat. Předtím, než se tak rozhodli, ale všechny subjekty napojili na EEG, no a co nezjistili? Přišli na to, že teda v drtivé většině případů všechno vypadá v pořádku, ale někdy přístroj ukazuje nulovou mozkovou aktivitu. Navíc ty zbylí vězni samozřejmě museli projít nějakými jako operacemi a při těch se zjistilo, že vlastně nereagují na anestetika. Rozhodli se je tedy operovat bez jakékoliv pomocné látky a plně při vědomí. Často se prý vězni při operaci smáli a snažili se mluvit i přes ty poškozené hlasivky. Jednomu dal tedy doktor papír a tušku a vězeň psal na papír jenom pokračuj, pokračuj, pokračuj. Každopádně jasně po nějaké době se vězňům udělalo trošičku líp a když mohli zase mluvit, tak si říkali o ten speciální plyn. Vědci se rozhodli, že téhle situace využijí, a tak se vězňů zeptali, proč si tak vlastně ubližovali. Doufali, že se třeba něco konečně dozví. Vězni ale dál odpovídali jen, musím zůstat vzhůru. Vědci se tedy rozhodli, že vězně nějakým způsobem jako poslechnou a budou dál pokračovat v experimentu. Všichni tři, totiž bez plynu, začali pomalu, ale jistě usínat. No a tak se samozřejmě vědci báli toho, že jim všichni umřou. Co je ale divné, je fakt, že předtím, než vůbec znovu komoru uzavřeli, jeden z účastníků prostě usnul a už se nevzbudil. No a kvůli tomu začal další vězeň křičet, ať už okamžitě tu komoru zavřou. Do té kromě jiného byli uzavřeni i další vědci, protože vlastně v téhle chvíli bylo několik účastníků experimentů ztracených. Tihle vědci ale nechtěli jít do toho experimentu dobrovolně, prostě tam do komory strčili násilím, no a to zapříčinilo to, že se vlastně pár z nich ihned zastřelilo, protože prostě nechtěli, aby se s nimi stalo to, co se stalo s těmi předchozími subjekty. Jeden, který zůstal naživu a držel zbraň, ji obrátil proti zbývajícím subjektům nebo vězňům. Předtím, než stiskl spoušť, se jich ale zeptal, co jsou zač. No a jeden z nich prý řekl, že představuje zlo, které je v každém člověku. Konkrétně řekl, my jsme vy. Jsme to, před čím se každou noc schováváte v postelích. A tohle je ono. Tohle je ten známý ruský spánkový experiment, o který jste si psali. Ano, najdete spoustu teorií o tom, jestli je tenhle příběh vymyšlený, nebo jestli se třeba doopravdy stal. Každopádně se vlastně na veřejnost dostal primárně tím, že se stal virálním a i tím, že se věří, že Sověti nedělali všechno úplně čistě a vlastně se věří, že opravdu k hodně nelidským experimentům doopravdy docházelo. Například tam teda prý docházelo k určitému testování jedů, tak aby mohly být použity, jak jinak než ve válce. No a jasně, že se v určité části experimentu prostě tak jako tak vědci dostali k testování na lidech, k čemuž nejvíc používali právě politické vězně. No a experiment měl vědce vlastně dovést do takového stádia, kdyby našli jed bez jakéhokoliv jako zápachu nebo barvy, který by se navíc z těla oběti později vypařil a tak by vlastně nikdo nemohl nikdy přijít na to, proč ve skutečnosti ten otrávený člověk zemřel. No a tak se zkoušel třeba kyanid a prostě hodně podobné jedy. Takže ano, i když je ruský spánkový experiment čistě vymyšlený, tak je bohužel inspirovaný skutečnými událostmi, které se dřív děly na denním pořádku. Každopádně, co se týká toho, že člověk nejde spát. Asi všichni víme, co s člověkem dokáže udělat to, když nejde spát třeba víc jak 24 hodin a jaký to má dopad na lidské tělo a mysl. No a je pravda, že student Randy Gardner zkoušel zůstat vzhůru nějakých 11 dní. A já si myslím, že jsem vám tady o něm už říkala ve videu o spánku, ale pro jistotu, kdybyste to neviděli, tak vám to připomenu.
Randy začal pociťovať příznaky ako špatná koncentrace, bylo mu pořád špatne, potom měl dokonce problémy i s něčím tak základním jako s mluvením a měl dokonce halucinace. No a jasně, že v téhle chvíli byla Randyho snaha ukončena a šel se z toho prostě pořádně vyspat. Po 14-hodinovém spánku se probudil, víceméně jako úplně normální a vypadá to, že neměl nějaké jako další problémy. Za to ale moderátor v rádiu Peter Tripp se rozhodl, že podstoupí další šílenou výzvu. No a vystaví se podobné situaci, kdy nebude spát. Během tohohle experimentu se rozhodl, že navíc bude pracovat a bude celou dobu tady toho vlastně průběhu, kdy on nebude spát, hlásit v rádiu. No a když to vydrží, tak jeho honorář dá celý na charitu. Rozhodl se tedy, že bude hlásit celých 201 hodin v kuse. Všechno šlo ze začátku podle plánu, dokud ale nedošlo na třetí den, kdy Peter začal mít prostě obrovské halucinace. Například se mu zdálo, že začala hořet kancelář a stůl a podobně. Každopádně tak jako tak opravdu těch 8 dní vydržel, peníze na charitu dal, ale jeho přátelé o něm říkají, že od té doby už nikdy nebyl stejným člověkem, kterým byl před experimentem. Takže tak, jako asi určitě bych vám nikomu nedoporučila zůstávat tak dlouho vzhůru. Tak jo, já si myslím, že to bude pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, jak se vám dnešní video líbilo a o čem byste třeba chtěli slyšet příště. Uvidíme se zítra. Ahoj!